Ležáky. Malá osada tvořená osmi domky a mlýnem v údolí potoka Ležák byla po desetiletí osadou kameníků, kteří se živili prací v okolních žulových lomech. Předehrou k tragédii, která ji v červnu 1942 postihla, se stalo rozbití Československa nacistickým Německem. Nejdříve přišlo na podzim 1938 obsazení pohraničních oblastí republiky v důsledku osudné Mnichovské dohody, o necelý půl rok později pak okupace a vyhlášení protektorátu Čechy a Morava. Likvidací Československa však cesta Adolfa Hitlera za světovládou neskončila. 1. září 1939 zákeřně napadl Polsko, v zápětí byla do války zatažena Evropa a postupně i zbytek světa. V reakci na nacistickou okupaci vznikla v Ležákách a jejich okolí odbojová skupina Čenda, založená Čeňkem Burešem. Zapojili se do ní František Vaško, nájemce lomu Hluboká, jeho bratr Jindřich Vaško, bývalý důstojník Československé armády, nyní zaměstnaný jako správce lomu, dále místní strojník Karel Svoboda a účetní Miloslav Stantejský. Kromě nich byli jejími významnými členy i Jindřich Švanda a jeho švagr Josef Šťulík z Ležáckého mlýna a velitel četnické stanice ve Vrbatově Kostelci vrchní strážmistr Karel Kněz. V reakci na sílící odbojové hnutí dorazil na konci září 1941 do Prahy SS Obergruppenführer Reinhard Heydrich, kterého Adolf Hitler pověřil funkcí zastupujícího říšského protektora v Čechách a na Moravě. Tento muž se stal mimořádným nebezpečím nejen pro protinacistický odboj, ale i pro český národ jako celek. I hned po svém příchodu se uvedl vyhlášením staného práva, kterému v následujících týdnech padly za oběť stovky vlastenců. Právě z jeho iniciativy byly pozatýkány stovky funkcionářů Sokola, kteří byli odesláni do koncentračních táborů. Až na výjimky zde všichni našli smrt. Heydrich zároveň vydal pokyn ke zřízení terezínského geta, čímž zahájil systematické vyvražďování židovské populace Čech a Moravy. Heydrichem rozpoutaný teror výrazně zasáhl existující odbojové organizace a přerušil jejich spojení s československou exilovou reprezentací ve Velké Británii, vedenou Edvardem Benešem. V reakci na Heydrichův krvavý teror rozhodl vedení našich vojenských zpravodajců v Londýně o uskutečnění atentátu na nově příchozího protektora, jenž se měl stát odplatou za jím spáchané zločiny. Splnění tohoto nesmírně nebezpečného úkolu byla pověřena skupina Anthropoid, tvořená dvojicí parašutistů, rotmistry Josefem Gabčíkem a Janem Kubišem. Kromě nich měly být do okupované vlasti vyslány i další skupiny se zpravodajskými a sabotážními úkoly. Jednou z nich byl Silver A, který měl s pomocí radiostanice Libuše obnovit ztracené spojení domácího odboje s Londýnem. Do tohoto výsadku byli zařazeni nadporučík Alfred Bartoš, zástupce velitele rotmistr Josef Valčík a svobodník Jiří Potůček jako radiotelegrafista. Obě skupiny byly nad protektorátem vysazeny společně s dvojicí dalších parašutistů ze zpravodajského výsadku Silver B v noci z 28. na 29. prosince 1941. Po překonání počátečních obtíží se výsadku Silver A podařilo prostřednictvím Františka Vaško napojit na odbojovou skupinu Čenda. Na začátku ledna 1942 tak dorazili parašutisté i s vysílačkou Libuše do Ležáků. Za spolehlivé místo úkrytu radiostanice byla zvolena strojovna nedalekého lomu Hluboká. Právě odtud se Jiřímu Potůčkovi podařilo v brzkých ranních hodinách 15. ledna uskutečnit spojení s Velkou Británií, které bylo přerušeno od počátku října 1941, tedy téměř 4 dlouhé měsíce. O jak významnou událost šlo, svědčí skutečnost,
že všichni příslušníci výsadku Silver A byli za tento úspěch prezidentem republiky povýšeni. Alfred Bartoš na kapitána, Josef Valčík na podporučíka a Jiří Potůček na rotmistra. Působení ilegální radiostanice na Chrudimsku nemohlo pochopitelně nacistickému bezpečnostnímu aparátu uniknout. Příslušníkům pardubického gestapa v čele s Gerhardem Klagesem se však nedařilo určit její přesnou polohu. Bylo to i proto, že Jiří Potůček, vědom si toho, že by mohlo být místo jeho vysílání zaměřeno, několikrát sídlo radiostanice změnil. Blížily se však nesmírně významné i tragické události. Ve středu 27. května 1942 uskutečnili Josef Gabčík a Jan Kubiš atentát na Reinharda Heydricha. Gabčíkovi sice jeho samopal v rozhodující chvíli kvůli vzpříčenému náboji selhal, ale Kubišova bomba zasáhla cíl. Protektora vážně zranila a on na následky zranění 4. června 1942 zemřel. I hned po atentátu začalo období hrůzovlády, jakou český národ dosud nepoznal. Ještě téhož dne byl nad celým protektorátem vyhlášen civilní výjimečný stav a svou činnost obnovily stané soudy, které během následujícího měsíce poslali na smrt 1412 osob. Z toho 1181 mužů a 231 žen. Devátého června večer rozhodl navíc Adolf Hitler o vyhlazení středočeské obce Lidice. Hrůza v Čechách tím dosáhla svého vrcholu, nikoliv však konce. Pátrání gestapa po pachatelích atentátu bylo až do 16. června 1942 bezvýsledné. Toho dne však dorazil do řídící úřadovny gestapa v Praze parašutista Karel Čurda ze skupiny Out Distance. Zradil. Vypověděl vše, co věděl o svých kamarádech i lidech, kteří jim obětavě pomáhali. V důsledku získaných informací gestapo zjistilo, že se parašutisté ukrývají v pravoslavném chrámu v Reslově ulici v Praze. V ranních hodinách 18. června 1942 byl chrám obklíčen a rozhořel se tvrdý boj sedmi statečných mužů se stonásobnou přesilou. Výzvy ke kapitulaci parašutisté odmítli a poslední náboj si ponechali pro sebe. Mezi nimi i vykonavatelé rozsudku nad Reinhardem Heydrichem, Josef Gabčík a Jan Kubiš i Josef Valčík z výsadku Silver A. Na základě udání Karla Čurdy se pozornost gestapa soustředila i na Pardubicko. V bytě manželů Krupkových byly objeveny zápisky a depeše Alfreda Bartoše, které nacisty přivedly na řadu jeho místních spolupracovníků. V sobotu 20. června 1942 byla pozatýkána velká skupina pardubických odbojářů. Mezi nimi i oba bratři Vaškové z Lomu Hluboká. O den později byli v Ležáckém mlýně zatčeni Jindřich Švanda a Karel Svoboda, který byl právě u Švandů na návštěvě. O půlnoci si gestapo přijelo i pro mlynářku Františku Švandovou. Ve stejné době se začal naplňovat i osud dalších statečných vlastenců. Když se vrchní strážmistr Karel Kněz dozvěděl, že jsou jeho přátelé postupně zatýkáni, spáchal v ranních hodinách 22. června sebevraždu. Téhož dne zemřel na následky střelného zranění, které si způsobil při sebevražedném pokusu Alfred Bartoš, stateční velitel výsadku Silver A. Tragický den však dosud nebyl u konce. Gestapo se opět vrátilo do Švandova mlýna v Ležákách pro zbylé členy rodiny. Zatkli i mlynářova bratra Bohumila Švandu, který k sobě chtěl odvést své malé neteře. Pardubické gestapo mezitím pokračovalo v bestiálním mučení zatčených vlastenců.
Ve středu 24. června 1942 vydal Gerhard Klages rozkaz k provedení vražedné akce proti ležácké osadě. Povolána byla nejen jednotka pardubické ochranné policie, ale i protektorátní četnictvo z blízkého okolí. Jednotky se shromáždily na Chrudimském náměstí, odkud pokračovali do Ležáků. Ve 13 hodin neprodyšně obklíčili osadu a začali vyvádět z domů její obyvatele, především ženy a děti, a to do lomu u Švandova mlýna. Vzápětí na stejné místo přivedli ležácké muže z lomu Hluboká. Pro 4 chlapce z Ležáků zajelo gestapo do Včelákovské školy a pro Marušku Hrdou až do Skutečské Měšťanky. Ve vesnici v té době nebyl přítomen mlynářský učeň Jan Pavliš, který byl na pravidelném středečním vyučování v mlynářské škole v Pardubicích. Unikl tím jisté smrti. Po kontrole osobních údajů byli obyvatelé Ležáků naloženi do přistavených autokarů a odvezeni do kasáren ochranné policie v Pardubicích. V 17 hodin večer nacisté postupně zapálili ležácký mlýn a poté i 8 dalších stavení. Když na místo dorazily hasičské sbory z okolních obcí, které vyrazily požár hasit, nebyly do osady vpuštěny. Po příjezdu do pardubického zámečku oddělili nacisté od matek 13 ležáckých dětí a odeslali je vstříc tragickému osudu. Ve 21 hodin 15 minut začalo na místním popravišti vraždění 33 ležáckých obyvatel, mužů i žen. Nejmladší z nich, Heleně Skalické, ještě nebylo 16 let. O den později byl na stejném místě zastřelen i Karel Tomek, který onu osudnou středu nebyl v osadě přítomen, ale sám se přihlásil gestapu, aby mohl být se svými rodiči. 2. července na popravišti u zámečku zavraždili 40 občanů z Pardubic a Ležáků. Nejbližších spolupracovníků výsadku Silver A. Shodou okolností byl právě téhož dne nedaleko Pardubic zastřelen protektorátním četníkem Karlem Půlpánem i Jiří Potůček, poslední parašutista Silver A. Ze 13 ležáckých dětí, které byly 24. června 1942 vyrvány z náručí svých maminek, bylo 11 zavražděno v plynových vozech v Chelmunu na území dnešního Polska. Marie Štulíková, Růžena Štulíková, Františka Pelikánová a Václav Štulík zahynuli několik měsíců po vypálení Ležáků ve vyhlazovacím táboře v Osvětimi. Ohořelé trosky ležáckých stavení stály v opuštěném údolí až do podzimu 1943, kdy byly zbourány a srovnány se zemí. V roce 1946 se z Německa do osvobozené vlasti vrátili sestry Jarmilka a Maruška Štulíkovi. Zde se setkali se svým dědečkem Františkem Pelikánem, který šťastnou shodou okolností přežil věznění v koncentračním táboře Buchenwald. Byli jedinými, kdo vyvraždění statečné kamenické osady přežili. Odvaha i nejvyšší oběť ležáckých si zasluhují naši trvalou úctu. Čest jejich památce.